Krásný sobotní den plný folkloru, cymbálové muziky a hlavně vína čekal na návštěvníky vinařské oblasti Modré hory. Probíhá zde totiž festival vinařů. Vinařský mikroregion Modré hory toho nabízí spoustu k poznání nebo třeba ochutnání. Během roku organizují několik akcí spojených primárně s vínem. Letos poprvé však přináší vinařský festival. Je to festival vín, kdy vlastně tady za námi naléváme vína od nás, modrohorských vinařů nebo od vinařů, kteří jsou sdružení v zapsaném spolku VOC Modré hory. A nabízíme tady dneska vína pouze ze tří odrůd, z našich modrohorských, těch typických pro náš region, a to je Frankovka, Svatova, Vřinecké, Modrý Portugal. Ta vína jsou tady ve variantě rosé a ve variantě červené. Náš festival je spojený s akcí již tradiční, která se jmenuje Putování modrými horami nebo Májové putování po modrých horách. Tuto akci organizuje nadace Partnerství, která se zabývá vinařskými stezkami a vůbec takovou tou turistikou vinou v České republice. Už jsou to cykloturisti, kteří objíždějí trošku větší, myslím, že 35-kilometrový okruh, tak potom i ti pěší, kteří chodí, zastavují se v těch otevřených sklepech, které pro každou obec jsou minimálně 2 nebo 3 zastavení. Samotný festival se nachází na letišti v Bořeticích, což je poměrně nezvyklá lokace na podobný festival. Má to však svůj důvod. Ono letiště se totiž nachází v samotném středu Modrých hor. Vinařský festival není jen o víně. Na návštěvníky čekal bohatý kulturní program. Už jsem říkal, co tady probíhá, tak košt vín těch modrohorských až do večera. S tím souvisí to, že je tady kulturní vložka, hraje tady cymbálová muzika Lašár. Za chvilku, za půl hodiny asi, začne vystoupení folklorního souboru Hanýsek ze Šakvic. Nejdříve, myslím, že bude ta starší věková skupina a poté navážou ti nejmladší tanečníci. Akce je super, protože tady na jednom místě si můžete přechutnat vína z vinařských obcí Bořetice, Kobyly, Vrbice, Němčičky a Velké Pavlovice. A ty stěžení odrůdy jsou Frankovka, Svatovařnická a Modrý Portugal, takže tady můžete ochutnat pouze růžová a červená vína z těchto obcí. Vína z VOC Modré hory jsou z modrých moštových odrůd, ze kterých se vyrábí tedy růžová vína, hlavně tedy červená vína. A takový protiklad může být VOC Znojmo, kde jsou zase pouze 3 bílé odrůdy, Riesling, Rýnský, Veltlínské, Zelené, Sauvignon. Takže je to právě o tom teroár, tedy těch půdně klimatických podmínkách a právě svahy Velkopavlovicka. Velkopavlovicko je předurčeno hlavně k pěstování modrých moštových odrůd, takže tím je to vlastně všecko tak, že tady hlavně ochutnají tedy růžové a červené. A myslím si, že je to dobrá podpora pro tu širokou laickou veřejnost, aby si ty vína prochutnali, aby se vlastně se stylistikou těch vín seznámili a potom je vlastně kupovali a pili. Je zkrátka vidět, že podobná akce v tomto zajímavém mikroregionu rozhodně chyběla. My už se těšíme na příští ročník, až ochutnáme některá z červených vín a poslechneme si k tomu cymbálovou muziku. Pokalíš,